Já bych řekl, že dost dobrý. Vítám vás u další videa z Brawl Stars. Dneska tady máme opravdu speciální video, a to ze dvou hlavních důvodů. Ten první velký důvod je, že do Brawl Stars míří další veliký update, o kterém si dneska povíme. A jako ten druhý důvod považuji to, co právě teďka vidíte za mnou, což je krásný nový pozadí, na který jsem do háje strašně moc pyšnej, protože upřímně už mě nebavilo koukat se furt jenom na tu oranžovou zeď za mnou a myslím si, že vás to po nějakém času už muselo taky omrzet. Takže no, pohnul jsem s tím stativem, s kamerou asi tak o 150 cm. Kamera na stativu stála tady a já jsem ji prostě jednoduše posunul semka, což znamená, že jsem to prohodil a oranžová zeď je teďka tady. O tu je vlastně opřená ta kamera, to jenom abyste tak jako pochopili. 10 000 lajků pro Studio Tour. Mám z toho neskutečnou radost, už jenom to, že jsem tady... Nechtějte vidět, jak tady teďka stojí, jo? Je to fakt strašně komplikovaný, ale já jsem z toho hrozně nadšený a doufám, že se vám to bude líbit taky, pokud jo, tak mi to samozřejmě napište do komentáře, pokud ne, tak mi to tam dolů napište taky. Nebo to uděláme úplně tou nejjednodušší cestou, vám teďka tady nahoře vyskočila anketa a tam mi prosím pěkně zahlasujte, jestli se vám víc líbila oranžová stěna nebo pozadí, který je tady teďka, což jsou rozsvícený monitory, na který vždycky rozsvítím nějakou věc, o který bude to daný video. Tak, pro nový pozadí můžeme dát třeba tak 5000 lajků, protože mám hroznou radost a věřím, že vy mi neskazíte. Pokud ještě nemáte, tak bych byl hrozně moc rád, kdybyste mi přihlásili odběr, protože hrozně moc vás totiž u mě nemá přihlášený odběr a to tlačítko je opravdu super, protože když se k těm mým videím stejně vracíte, tak proč si to neujednodušit tím odběrem? No. Pokud chcete, tak samozřejmě můžete koupit můj úžasný merch, ten ale představovat nemusím, protože ho ukazuju úplně v každém videu a jsem si moc dobře jistý, že víte, jak vypadá, jak úžasný je. A to je z tohohle úvodu všechno. Pojďme si něco povědět o novém updateu. Stejně tak jako minule, ne, že bych si svoje poznámky zapsal někam do telefonu nebo si prostě jednoduše našel nějaký papír. Opět zapisuju do kalendáře a už teď v tom je strašný zmatek, takže jdeme se do toho nějak tak vrhnout. Mám tady všechno krásně napsaný a nemám vůbec plánu se to pamatovat, protože jsem právě přišel ze školy a už nemám vůbec jako sílu nějak přemýšlet, takže mám to tady takhle krásně přiříkám. V novém updateu se objeví nový brawler, nový skiny a nový prostředí, který mu říkají Retropolis, což ještě sami nevíme, co znamená, ale teď můžete vidět obrázek, který na to dost silně odkazuje, takže sám jsem zvědavý, jak tohle všechno bude. O novém brawlerovi vám řeknu něco až nakonec, takže teďka si povíme něco méně podstatného, což by mohly být třeba skiny. Nový skiny přibydou 4, a to Hot Road Brock, Road Rage Carl, Bacon Sale Barley a Maple Barley. Samozřejmě přibydou nový mapy, co tak developeri říkali, tak se chtějí vracet i k nějakým klasikám, nevím, co tím přesně mysleli, ale dodávali taky, že spousta, ne-li vlastně skoro všechny mapy, které oni do Brawl Stars přidávají, vymýšlejí fanoušci, což se mi třeba hrozně líbí, že vlastně existuje taková interakce mezi developerama a náma hráčema. Tak prý spoustu map, objektů a tenhle z těch detailů do hry vymýšlejí fanoušci, což jak říkám, se mi opravdu hrozně moc líbí. Klasicky nějaký balance changes, nějaký brawleri budou o něco méně silný, nějací zase o něco víc silní, to ještě přesně nespecifikovali, ale pár dní před updatem to určitě hodí online všechno. Další velice zajímavá novinka je Club Mail. Mělo by to představovat něco, jako jsme měli v, myslím, že i Clash Royale a hlavně v Clash of Clans, Clan Mail. Já nevím, jestli to bylo v Clash Royale, to si fakt nepamatuju, ale vím, že v Clash of Clans to je. Je to speciální tlačítko, přes který všem hráčům v klanu, tady v Brawl Stars, samozřejmě v klubu, odešlete hromadnou zprávu, která jim přijde někam do inboxu, takže taky super věc, protože doteďka vlastně takováhle možnost v Brawl Stars nebyla. Ale jako upřímně, co tak přemýšlím, ty kluby v Brawl Stars vlastně nedávají absolutně žádný smysl a jsou úplně zbytečný. Nemějte mi to za zlý, ale pokud nejste tři kamarádi, kteří chtějí hrát, invitovat se, vidět se v klanu, já nevím co všechno, tak se ten klub založte, ale když máte opravdu klub o 100 hráčích, tak žádný Club Wars nejsou, ty kluby jsou úplně zbytečný a neříkejte mi, že jsem jediný, kdo si tohle myslí. A poslední obrovská novinka, kterou jsem si mile rád nechal nakonec, je teda nová brawlerka. Říkám brawlerka, protože tak tomu prosím pěkně řekli. Je to Bibi. Takovou zajímavostí je, že na oficiálním kanále Brawl Stars a jejich dalších sociálních sítích se o Bibi nezmínili podrobnějc. Tam tak jako oznámili, že bude Bibi, jo, bude super, jo, ale neřekneme vám, jakou má super abilitku, neřekneme vám, jakou má star power, nic se nedozvíte. Stačilo 5 vteřin hledat a našel jsem si video od jednoho youtubera, pokud to znáte, Kairostime, tímto ho, ne, proč bych ho zdravil, bože, v životě se na tohle video nepodívá. O tohle borečka dneska budu hodně přebírat informace, protože tam jsem se toho dozvěděl o Bibi nejvíc. No, začneme teda tím, že nevím, jakou bude mít Bibi raritu. Buď jsem to přeslechl, nebo prostě to nikdo ještě nikde neuvedl. Ale předpokládám, že hodně vysokou, protože to, co vám teďka řeknu, to vás vystřelí ze židle.
nebo se říká, že spadnete ze židla. Bibi má v ruce baseballku, kterou máchá a její máchací dosah, nevím absolutně jak to nazvat, je naprosto, ale naprosto šílený, protože přirovnal bych to k pokovi. Je dost široký, akorát, že je kratší než ten pokov. Když pokovi střelí, tak ho má takovej, že úzký, ale pak se strašně rozšíří a trefí toho taky strašně moc, taky jako hrozně široký to má. Ale Bibi, ta ho má kraťoučkej, snad jeden z úplně nejkratších ve hře, ale má ho hrozně široký. Když udeří tou baseballkou, tak se rozmachuje asi tak jako Frank, ale rozdíl mezi Frankem a mezi Bibi je ten, že Bibi se nemusí zastavovat, což Frank musí. Ten se zastaví, až pak si máchne, zatímco Bibi může běhat a máchat jak svině. A jedna z ohromných zajímavostí na Bibi je to, že nejenom, že má super abilitku, nejenom, že má star power, ona má ještě speciální bar, který se jí načítá po době hraní. A ta speciální line, ten speciální bar se nabíjí pouze v moment, kdy váš Amobar, takový to, když vystřelíte a ta věc se nabije, tak v moment, kdy je ta věc nabitá a vy jste neaktivní a nic neděláte, jste třeba schovaný, tak jí se nabije ten speciální bar a ten, když se jí nabije, tak ona má pak speciální schopnost, další, já absolutně nevím, jak to nazvat, a ta jí umožňuje odrážet nepřátele. Tahle ta speciální schopnost se nabije, mimochodem nemusíte se vůbec bát, prej to na ní poznáte, že to má nabitý, bude jí to tam nějak problikávat, to kolečko kolem té její postavy. Ta úžasná věc je, že pokud, dám příklad zase Franka, pokud se Frank napřáhne, má vlastně super abilitku teďka v té ruce, v tom kladivu. A všichni víme, co udělá Frank, když vás trefí super abilitku. Vy se nemůžete hýbat, on vás rozseká na sračku na místě, jo? Tak to jí odrážení vypíná super abilitky. Frank se napřáhne, ona se napřáhne taky, odrazí Franka a Frank má po super abilitce. Takže takhle úžasná Bibi je. A to jsem vám ještě neřekl ani star paru a super ability. Její super ability má nejdelší range ze všech brawlerů ve hře. Neexistuje brawler nebo brawlerka, která by měla delší range než je Bibi. Protože vystřelí jednu obrovskou bublinu a ta bublina má odráždí schopnosti. A ne, že se to odrazí jednou, dvakrát jako Urika. Ona se odrazí klidně pětkrát, jo? A ten range, jaký má ta bublina, nestačí ani přes celou mapu. Vy když vezmete do ruky telefon a namíříte tou super abilitkou, tak ani nevidíte, kde ta super abilitka končí. Jenom tak, abyste měli představu, druhý největší range v celé hře má Jesse a počítá se to tak, že má ten výstřel, který se odráží od hráče. V moment, kdy to trefí jednoho hráče, ta kulka, ten výstřel zase přesouvá na dalšího a na dalšího hráče. Mám pocit, že to má tak jenom dva odrazy a ten maximální odraz má 20 políček, ta jednotka, ve které se to uvádí, to nebudeme rozebírat, jenom tak, abyste měli představu, tak to má 20 políček a Bibi má těch políček 40 s tou její super abilitkou. Nechápu to, nerozumím tomu, ale už teď prostě vím, že Bibi je, nebo spíš bude, jednou z nejsilnějších, ne-li úplně nejsilnější brawlerek ve hře. Schválně mi napište do komentáře, co si o Bibi myslíte vy, protože je to fakt hodně zajímavý téma a myslím si, že se o tom můžeme dost slušně pobavit. Tu hru si ale přece jenom zapneme, schválně se podíváme, jestli už se v ní něco objevilo. A když se podíváme do kolonky news, tak tady se nachází jenom odkaz na Brawl Talk, který vyšel na oficiálním Brawl Stars kanále, kde můžeme vidět novou brawlerku, kde můžeme vidět další nový skiny. V podstatě jsem vám všechno o tom už řekl. Koukneme se ještě mezi brawlery, kde je jich stále 21, 25. A žádnou Bibi na vyzkoušení tady nevidím. Ať se neřekne 60, jo. Pecka. To byl jeden z nejhorších openingů, který jsem kdy udělal. Tak, byl bych hrozně moc rád, kdybyste se vyjádřili k tomuhle tomu updateu, kdybyste se vyjádřili k mému úžasnému pozadí, kdybyste se vyjádřili ke zpracování dnešního videa, protože přece jenom je to něco trošku jiného než to, co běžně dělám. Takže za zpětnou vazbu budu hrozně moc rád. Ještě jednou to zopakuju, pokud se vám dnešní video líbilo, dozvěděli jste se něco nového, nebo prostě jenom mě milujete alespoň tak moc, jako se miluju já. Tak trapný, ty vole. Pokud mě prostě máte rádi a chcete mi udělat radost, tak mi rozhodně zanechte like. Pokud nemáte, tak mi přihlašte odběr, nebo si kupte merch, pokud nemáte v čem spát a chcete. To je ode mě z dnešního videa všechno, já bych vám chtěl ještě jednou poděkovat za vaši pozornost. Doufám, že jste dnešní video dokoukali až semka bez přetáčení a že jste si ho plně užili, protože přesně proto to dělám. A já si myslím, že jsem to dnešní video zdržoval už dost s těma nudnýma, otravnýma a zdlouhýma kecama, takže se na vás těším u příštího videa. Mějte se krásně a ahoj.